Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na novou alfa hru, která nám teďka vyšla. Je to zhruba včera. Vlastně je to včera, já nevím, kdy na tohleto video budete koukat. Každopádně včera nám vyšla hra, jmenuje se Delta Force Hawk Ops. S tím, že vám řeknu nějaké svoje první dojmy, nějaké pocity, co se mi na hře líbí, co se mi na hře nelíbí. A hlavně, abych vám to dokázal k něčemu přirovnat, protože je hodně lidí, co to přirovnává Tarku. Tak, jak se vůbec do hry dostanete? Je to alfa testování, to znamená, že je to v rámci klíčů, které můžete získat na Twitchi. A teďka vlastně 6., což bylo včera, tak byly dvě hodiny, vlastně, kdy můžete získat ten klíč. To bylo někdy v 8 ráno a pak v 7 večer. Teďka, pokud jste nebyli mezi šťastnýma a nemáte ještě klíč, případně nějaký problém, třeba nestihli jste, tak můžete 10. získat klíč. A pak by to mělo být až 18., jestli se nepletu. Když tak vám to hodím do popisku videa, abyste věděli, kdy přesně ty klíče jsou. Pokud byste někdo chtěli klíč, protože já mám nějaký navíc, tak vám samozřejmě můžu dát, stačí, když napíšete jenom do komentářů, prosím o klíč. A já si pak někoho z vás vyberu, napíšu normálně na ten komentář, vy se mi ozvěte pak na Discordu a normálně vám dám klíč a můžete hrát. 9. ve 3 hodiny někoho vyberu, ok, ať máte na pátek co hrát krásně. Takže máme tady taky i nějaký trailer, co se týče samotné hry a k čemu je to asi tak nejvíce přirovnávaný. Myslím si, že nejvíc vás pálí jakoby Call of Duty a Battlefield, takže pokud jste tyto hry zaznamenali nějakým stylem, tak vám je bude nejvíce připomínat. Ta hra je od studia Timmy Studio a jede to na Unreal Engineu, takže jede to fakt pěkně, hezky a grafika není vůbec špatná samozřejmě. Jsou lidi, co nemají rádi úplně ten styl grafiky, takže je to samozřejmě subjektivní. Mně se grafika líbí, já mám rád barevné hry, vůbec mi to nevadí. Stejně tak, když hrajeme Tarkov, tak stejně ten Tarkov si dobarvujeme, i přesto, že on je šedivý, tak tam dáváme různý postefixy a tak dále, aby to bylo víc barevnější, aby to nebylo tak vyblitý. Jo, takže já proti barevným hrám nic nemám, ale je to samozřejmě na každém z vás, jestli se vám grafika a tak líbí či nelíbí. Co se týče hry samotný, tak máte tady zatím k dispozici dva módy plus bude kampaň ve dvou módech. První mod se jmenuje Havoc Warfare, kde to funguje tak, že jak jste zvyklí z Battlefieldu, obsazování území, vlajky a tak dále, že máte velkou mapu pro 64 lidí, možná 120 a tak dále a furt se vlastně postupuje, bráníte a útočíte a tak dále. Za mě to je docela v pohodě mod, já nejsem úplně zastáncem těch modů, ale vyblbnul jsem se tam dobrou hodinku, jen tak prostě jsem se zastřívil, prostě když máte pár lidí, proč ne. A pak je zde druhý mod a ten druhý mod se jmenuje Tactical Turmoil a o tom se samozřejmě dneska budeme bavit asi úplně nejvíce logicky, protože ten nejvíce připomíná naší Escape from Tarkov, je to vlastně Extraction Shooter a jdem se podívat, jak to vlastně vypadá. Na základ té hry tak máte tady v podstatě nějakou nabídku, vidíte panáčka, můžete si displaynout, jestli chcete vidět na něm gear nebo nechcete. A teď máte tady automaticky samozřejmě taky i stežku k dispozici, takže máte zde stežku, v ní máte nějaký věci, stežka je nějakým stylem vysoká, je tady safe box, máte tady i card holder, takže můžete vlastně když máte něco na otevírání dveří, nějakou kartičku, tak si to se můžete dát a nestratíte to, což je dobré. Už je tady ten samotný safe box, ten safe box je menší, ale teďka na 2 dny máme k dispozici možnost si vyzkoušet trošku větší. Už když na to kliknete, tak zde máte další boxíčky, které si myslím, že budou asi za nějakou mikrotransakcí nebo tak něco, případně za nějakýma challengema a nebo úkolama. Tak, tohle je stežka, to všichni známe dobře z Tarkovu, takže máte tady zbraně a tak dále. Co se mi nejvíce líbí, tak je určitě, když se podíváte na Gunsmith. Gunsmith té hry vypadá hodně v pohodě, samozřejmě tam se nedá nic kazit, máte prostě zbraň, máte tady nějaký věci, co si můžete kupovat na tu zbraň a různě to kombinovat. Samozřejmě je to na základě i toho, kolik to stojí peněz a podle toho vlastně si i levlíte ty obchodníky, stejně tak, jak jste zvyklí třeba z Tarkovu. Ale co se mi líbí, tak je tady třeba kalibrace. Kalibrace třeba samotné optiky, což je docela zajímavé. To samé, když máte foregrip tady dole, tak si ho můžete nastavit na to, jestli chcete, abyste měli rychlejší ADSko, nebo jestli chcete mít lepší kontrolu té zbraně. A to už mi přijde docela pěkný, jako takhle. Pro někoho to může být úplně zbytečný, ale mně se to třeba líbí a vždycky jsem nechápal, proč třeba v FLT, když máte lištu a na té liště máte foregrip, tak proč byste nemohli ho posunovat? Když to přece normálně jde, že jo?
A tady to se mi fakt líbí. A tady vidíte i statistiky nahoře vlevo se vám zobrazujou, jestli chcete mít ADS, lepší movement stability a tak dále. A tohle to zase záleží na jakým forkdybu používáte, jsou tam i jiný statistiky. A je to docela pěkný a líbí se mi tohleto řešení jako celkově. Za tohleto jsem moc rád. Jo, za tohleto jsem moc rád, není tam zbytečně moc věcí, takže vlastně v podstatě, alespoň teďka tam není moc věcí, takže vlastně co se týče stavení zbraní, máte tady vždycky pár attachmentů, tak jako nějaký muzzle breaky, nějaký suppressory a tak dále, to co budete nejvíce používat, je to ohodnocený i tím, kolik to stojí a případně barvičkou, to znamená, že když máte zelený, tak tady můžete vidět, tady máte modrou, fialovou a tak dále. Co se těch barviček týká, tak je takhle teoreticky i vlastně cokoliv označeno barvou, takže máte takhle třeba fialový rig, to znamená, že to už je lepší rig, máte modrý baťoch, tak to je lepší než zelený, protože když dáte takhle zelený, tak máte ho menší, takhle máte větší, že jo. A to samý platí i o nábojích. Když máte náboje, tak zase jsou rozvrstvený do barviček, takže pro každého začátečníka to bude hrát třeba hodinu, hodinu a půl a bude prostě logicky vědět, že tenhle ten náboj asi není úplně špatný, protože je modrej a je logicky lepší než šedivej, než zelený. Jo, prostě dokáže se vydedukovat. A když najde prostě něco fialového, zlatého a tak dále, tak to pro něho znamená, že oh shit, tak to je asi něco dobré. Zároveň, když něco najdete, tak automaticky se vám na tom předmětu, nebo na těch nábojích, nebo na tom gearu zobrazuje i cena. To znamená cena, která je momentálně u obchodníka, za kolik to můžete prodat. Což taky vůbec nevidím jako něco zlýho, prostě víte hnedka v té hře o tom, kolik to bude stát, nemusíte to jakoby přinášet do stežky a zase to vynášet. Tohle to je ohledně stežky a ohledně toho, co máte na sobě. Máte tady nové standardně healy, healing systém a tak dále. Je tady asi 5 healů, který běžně standardně používáte, jako jsou survival kity, medikamenty a tak dále. Prostě nic, co by vás nějakým stylem mělo překvapit, pokud hrajete už nějakou FPS looter shooter hru. Jo, nic, co by vás překvapilo, prostě to, co bejvá tak nějak jako všude. A samozřejmě, proč by se odebíralo něco, co funguje? Jo, naopak, mají se to přidávat do těch her, když ten systém funguje, tak proč ne? Jo, jak říkám, oceňuju barvičky, protože ty barvičky vám hnedka dokážou signalizovat, jestli to je dobrý, špatný a tak dále. Případně pokud něco hledáte, tak si to dokážete i takhle jinými slovy najít jednoduše. Tak, co se týče i samotné stežky, tu si můžete rozšiřovat skrze vlastně váš hideout. Takže tady máte vlastně backside. V tom backsideu můžete i samostatně chodit. Takto. Takže v tom backsideu můžete i samostatně chodit, můžete se procházet a tak dále. Můžete k těm předmětům chodit, ale to není jako nic závažného. Každopádně ten Blackside, já jsem řekl back, že? Omlouvám se. Takže ten Blackside, tady máte vlastně upgrade a zde máte všechno, co tady v tom můžete najít. Takže máte tady Assault Battalion, TIA Lab, Base Support Battalion, Medical Bay, Tactical Warfare Unit. Každá ta věc vám pomůže buď rozšířit stežku, nebo můžete produkovat medikamenty, nebo attachmenty, nebo vám to nabízí nějaký věci, které můžete vyměnit, protože jsou tady samozřejmě i bartery a tak dále a tak dále. Prostě normální hideout, kde vlastně levlíte na základě toho levelu, rozšiřujete a zvedáte se víc a víc a víc, takže vám to usnadňuje hru, jo, celkově. Jinak co se týče zbraní jako celkových, ještě u nich trochu zůstaneme. Hnedka ze začátku si můžete víceméně koupit skoro každou hru, stačí jenom mít přístup vlastně na Flea Market, takže na bližší trh. Je to od nějakého levelu, myslím, že možná 3, 2, 1, nevím, prostě hnedka na začátku budete mít možná už dispozici Flea Market a můžete si koupit jakoukoliv zbraň, pokud na tom Flea Marketu bude. To znamená, že můžete si jakoukoliv zbraň vyzkoušet, kterou tady máte, není tady zrovna málo, máte jich tady celkem dost. Tady třeba i SR25, zase takový preview, můžete si ji rovnou takhle zakoupit, vidíte 340 tisíc, koupíte, rovnou si můžete naattachmentovat, prostě všechno si můžete reálně koupit. Samozřejmě pokud budete expit obchodníky, tak logicky dokážete od obchodníků koupit za lepší cenu a nemusíte utrácet tolik na Flea Marketu, na bližším trhu. Pak zde máte i Firing Range Trial. Což není vůbec špatné tady to. Tohleto se mi líbí hodně, že vlastně můžete si tu zbraň namodovat jak chcete, rovnou si ji vyzkoušet. A to ještě předtím, než vůbec ty attachmenty celkově koupíte.
Což je za mě úplně topový a dobrý, že vlastně můžete si i vyzkoušet, jak vám vlastně jde recoil nahoru, doprava, jak je handling, ADSko a tak dále. To se mi hodně líbí, tenhle ten systém, a byl bych za něco i podobného rád, aniž bych musel něco kupovat, třeba i případně v Tarkovu, ale tady to samozřejmě je jiná hra, takže budeme se soustředit na tuhletu hru. A tady ten systém toho gunsmithu a celkově i té střelnice se mi dost líbí. Tak, řekli jsme si něco o nějakých základech a mezi velký základ zde jsou taky operátoři, protože operátoři, tady nemáte jenom jednu postavičku, samozřejmě levlíte jenom jednu postavičku, ale můžete si vybírat tady operátory. Každý ten operátor má nějaký svoje specifika, nějaký svoje vymoženosti, což tady si můžete takhle přečíst, anebo se rovnou na to podívat, co který ten operátor umí. Některý je prostě na takový puše rychlejší, některý zase odhaluje nepřátele a tak dále, jo, každý má něco, jo, každý má něco. Je to takový trošku systém Valorantu, což mě vůbec nevadí, pokud to zůstane v nějaký rozumný míře, nebude jich tady 30, jo, když jich tady bude prostě takhle 5-6, OK, nemám s tím problém, trošku to oživuje i tu hru celkově, vůbec mi to nevadí, líbí se mi to celkově a zatím jsem si nevšiml, že by to bylo nějak jako špatně v té hře, naopak je to takový víc dynamičtější v rámci těch operátorů, protože když jdete jakoby s kamarádama do té hry, tak vlastně můžete kombinovat, jo, jeden z vás je třeba healer, druhý je prostě takový rusher, další je prostě odhalovač a můžete takhle kombinovat a získat takovou tu výhodu pro ten svůj tým na té dané mapě. Jo, takže tady máte k dispozici takhle 2, 4, 6 operátorů s tím, že tenhle a tenhle je zavřený. Tady tu si odemknete celkem brzo a tady toho nevím, jestli je dostupný. Obtained from events, tak zatím ještě ani dostupný není. OK? Takže zatím jako reálně máte k dispozici jenom hnedka ze startu 1, 2, 3, 4 operátory a tady tu si odemknete. Máme zde taky standardně obchodníky, takže obchodníci máte zde 5. Každý má nějakou jinou výbavičku, některý má attachmenty na zbraně, některý má healy, některý má, nevím, různý kravinky, ale to není úplně důležitý. Důležitý je, že mají pro vás úkoly. Takže plníte normálně tak, jak jste zvyklí, vždycky nějaký úkoly, dostáváte je a musíte splnit na té daní mapě, případně s tou danou zbraní a tak dále, úkoly pro tyto obchodníky. Reputaci si zvyšujete tím samozřejmě, že děláte vlastně ty úkoly pro ty obchodníky a až se vám zvýší reputace, tak se vám levelne up obchodník a můžete od něho nakupovat lepší a lepší věcičky. A takhle to funguje případně u všeho. Ze začátku máte pouze 3 a pak si otevřete 4. a 5. a je to na základě misí a levelu, který aktuálně máte. Zatím OK, všechno co jsme znali, dobrý, nic nás nepřekvapí. Ale, to je strašně dobré, tak mapa jako taková, máme zde teďka 2 mapy, jo, plus váš hideout, takže máme zde 2 mapy, plus váš hideout, a no, ještě ukážu ty mapy. Máte zde zatím k dispozici Zero Dam a Lally Groove. Ty mapy se rozdělují ještě podle toho, jestli jdete normál nebo confidential. Confidential je, že vlastně poplatek za to, že jdete vůbec na tu mapu, tak je třeba 112 500. Ne třeba, prostě tady je 112 500, musíte mít level 12. Máte na to 25 minutový časový úsek a máte tam samozřejmě větší možnost najít lepší loot. Jo, proto je to vlastně spoplatněný a tím pádem je to i těžší celkově. A to samý máte i u i Lily Groove. A je taky za 112 500, 12. level a máte tady 35 minut level. Jo, takže tohle to můžete použít nebo můžete jít normálku. Co bych ještě podotknul, když už jsme tady u těch map, tak jsou tady rankedy. A normálně hnedka v alfě jsem jako nečekal, že tady něco kdyho bude, jsou tady rankedy a zvyšujete si ranking systém. Ranking systém, to znamená, že za extrakty a za killy na té mapě normálně získáváte pointy a zvedáte si rank a budete vlastně pak v tom MMRku, to znamená budete hrát proti lidem, co mají váš podobný rank, jo, případně třeba o úroveň nižší, což je docela zajímavý, takže budete vlastně furt postupovat skillově i s těma ostatníma hráčema proti sobě a bude vám tu hru furt jakoby zobtížňovat, což je za mě docela dobré, ten ranking systém, že vlastně nebudete potkávat furt třeba nějaký mumínky nebo tak něco, ale už se vlastně překlenete přes nějaký level a budete potkávat už jakoby silnější hráče, co vlastně na sebe i sami si berou lepší věci a lepší gíry, takže pro vás je to i víc zajímavější, takže to je taky důležitý podotknout, co tady i samotný rankedy. Ale co jsem chtěl říct,
Máme zde teda dvě mapy. Ta mapa je celkem dynamická, protože na té mapě nejenom, že jdete už se svýma úkolama, ale na té mapě máte i různý kontrakty, máte tam různý safey, je to vyznačený všechno na té mapě, je to fakt pěkně udělaný. A samozřejmě je to zjednodušený, jo, není to žádný hardcore survival nebo tak něco, ale je to docela zábavný v tom, že vlastně ty kontrakty se mění na základě i té mapy. Někdy se vám to může stát, že to je třeba trošku furt podobný nebo tak něco, ale sbíráte tam kontrakty a na základě těch kontraktů můžete třeba i udělat to, že vám vybuchne část mapy a samozřejmě ten protější tým musí na to trošku reagovat, buď to musí obejít, nebo si změnit trasu, nebo si říct, a budeme to hrát trošku jinak. A to samý platí i pro vás, vy sami budete hrát tu hru trošičku jinak, protože vlastně jak tím, jak ta mapa bude trošku dynamičtější, tak vás to bude nutit více přemýšlet, více chodit trošku jinak a tak dále. Takže, co se týče samotné optimalizace, já bych to jenom řekl, je to snad asi poprvé za tu dobu, co už nějakou jako hraju, že bych takhle v alfě viděl optimalizovanou hru, to se málo kdy děje, je to fakt silně optimalizovaný, dokonce to rozjedete na nějakýmkoliv potato počítači, absolutně nechápu ty minimální požadavky na to, jak ta hra vypadá a v jakém engineu to jede, každopádně nemám co říct, je to extrémně plynulý, veškerý ten preset grafický tam mám nastavený na maximálku a prostě ani jeden záškup, vůbec nic se neděje. Jo, vlastně omlouvám se, myslím si, že jednou jsem viděl na v jedné části lokality je takový výtah, taková platforma, která vás vyváží nahoru a dolů a viděl jsem to malinko prolagnout, ale to bylo úplně všechno, jinak všechno jede absolutně plynule, bez žádných problémů, takže vlastně víceméně by to mělo rozjet úplně kdokoliv s jakýmkoliv počítačem, myslím, že minimální požadavky je asi i3, to už se dávno podle mě ani nepoužívá a budete, myslím si, až si to vyzkoušíte, budete určitě příjemně překvapení, co se tohle týče, budete fakt příjemně překvapení a doporučuji vám všem si tu hru vyzkoušet. Je to samozřejmě trošku arkádovější, nebo trošku, je to hodně arkádový, je to hlavně zaměřený na mladší publikum, mladší hráče, aby měli trošku vztah i k tomu Extraction Shooter, ale za mě to vůbec jako není na škodu, je to fakt příjemný, hraje se to dobře, své teammatey vidíte vlastně přes stěny, není tam žádný friendly fire, všechno funguje fakt jak má, nulujete se jako s úkolama, jediný co se mi třeba jako, jedna z mála věcí, co mi jako celkem vadí na té hře je, že nemůžu hrát solo. Jo, je to vždycky dělaný pro tři hráče, nevím, jestli se to třeba časem nezmění, je to dělaný pro tři hráče, to znamená, že pokud ti nechcete jít s nějakou grupou random, že jdete hrát sami a půjdete s random grupou, tak v podstatě si dáte, že nechcete filnout vlastně tu skupinu, ale tím pádem půjdete sám a budete vždycky proti třem. A to mi trošku jakoby vadí, že nemůžete hrát i sola. Je možný, že to jenom teďka v tom alfa testu, jo, kvůli tomu, že vlastně není ještě tolik hráčů a že takhle to je jednodušší, nevím, těžko říct. Ale tohoto mi jako vadí, že mě to nutí, abych hrál se třema lidma, protože já když jsem hrál jakoby solo s dalšíma dvěma randomama, tak třeba jeden z nich ani nemá mikrofon a druhej ten prostě, ten takhle bere metu úplně někam doprava a úplně na všechno kašle, takže je to takový, jo, radši hrát s někým, koho znáte, s kým si jako zahrajete, s kým se domluvíte třeba na Discordu, na TeamSpeaku, na Ventriu nebo na Skypeu, já nevím, co používáte. Když tak Discord máte v popisku kanálu, můžete se přidat. Ale tohleto je takový, co mi fakt jako vadí. Jo, že nemůžu hrát přímo solo. Jinak všechno dobré, všechno dobré. Já se osobně si myslím, že to je jenom teďka tím tou alfou, že vlastně není ještě rozběhlý tolik serverů, nefunguje ještě pro tolik hráčů ta hra a tak dále, že vlastně to udělali tak jako kompromis, abyste si užili vlastně nějakou grupu, hrali jste to s někým, ale zároveň, aby nepřetěžovali nějakým stojem servery nebo tak něco. Audio systém ve hře naprosto v pořádku, žádný problém nebyl, všechno jsem slyšel, občas jsem trošku zmatený, jestli jde nahoře nebo dole, ale to jsou spíš takový ty počátky, že vlastně ještě úplně nevím, co s tou hrou, jak s ní naložit, hraju to chvilku a tak dále, ale zvukový systém celkově je dobrý, hra vás furt za něco odměňuje, vy vyjdete z raidu ven, odměna, umřete, odměna, vy jste furt odměňováni za něco. Máte tam nějaký průběh levelu, je to takový mini battle pass, takže vlastně vás to furt odměňuje nějakýma věcma. Co se mi na hře líbí, jsou tam challenge na zbraně. Tohleto bych si hrozně přál v Tarkovu, kde za ty challenge otevíráte skiny na ty jednotlivé zbraně a to je za mě úplně pecka. Vy když si tady dáte event, tak zde máte battle journey a zde máte různý dny. Jo, takže můžete každý den vlastně se tam vracet, plnit různý jejich challenge a jejich věci.
Zároveň vám to otevírá různý kama na ty zbraně. To samý je tady pro recruit check-in. Jo, takže vlastně když si zahrajete, prostě máte různý úkoly, musíte je splnit, když je splníte, získáváte odměnu. OK? Ale tady dostaneme toho Virona. Nice. A pak je tady ještě challenge jako samostatně. Máte tady searching challenge, compressive challenge, combat challenge, survival extraction. Jo, třeba tady si dáte search challenge, tak máte něco najít, když to najdete, dostanete odměnu. A různě těma challengema, třeba tady defeat players 25 times, dostanete třeba takhle naskinovanou MP5 a tak dále. A furt to takhle funguje. Jo, že vlastně za ty challenge si otevíráte furt něco. A za mě pecka, líbí, dobrý, tohle je fakt dobrý. Protože neustála nějaká odměna v té hře je za mě úplně v pořádku. Pak zde máte normál, takže zase zde máte challenge missions, když je splníte ty mise, jo, tak se vám otevře zase nějaký skin, nebo tady máte rewardy, sbíráte taky zlatý coiny, kde si otevřete vlastně i tuhletu poslední, nebo tuhletu předposlední operátorku, která vám dá zase nějaký věci, které můžete vlastně použít i v té dané hře. Tahle tam má přímo, že odhaluje skrze stěny. Jo, je to takový mini wallhack asi na 2-3 metry, takže je docela jako v poho. Tak a pak zde máte samozřejmě i daily, takže daily můžete prostě plnit tásky, úkoly a tak dále. A za to zase dostáváte nějakou odměnu, prostě furt všude na vás bliká nějaká odměna, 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 odměna. Už jsem nastínil, máte tady samotnou aukci alias bližší, které můžete tady koupit, prodávat všechno, co chcete. Co se týče samotných prodejů, tak můžete normálně jenom na to kliknout, dáte sell a dáte já nevím třeba takhle a vyberete si, jestli to chcete rovnou na aukci a nebo obchodníkovi. Co se tohle týče, je to strašně ulehčení, je to QOL, quality of life, je to zjednodušený, nemusíte 20krát klikat na ten samý předmět, abyste prodal, za mě je naprosto v pořádku. Když jdete do raidu, tak jestli si pamatujete arenu breakout, tak další QOL, když si vyberete, a takhle třeba zero dam. Tak zde jste vlastně ještě v nějaký nabídce předtím a můžete si tady dokoupit jakoukoliv munici, automaticky vám to vybere tu zbraň, kterou máte zrovna na sobě. Můžete si tady koupit medikamenty, jo, takže pokud nějaký vám chybí, tak se dokoupíte, stimky a tak dále. A můžete si tady ještě dodělat zbraň a rovnou si ji na sebe vzít, pokud jste si žádnou nevzali. Pak dáte jenom potvrdit a jdete do hry. Za mě naprostá luxus hra. Kdo máte rádi nějaký aspoň extract shooter, určitě doporučuji, zahrajte si to. Je to fakt příjemný, optimalizovaný, dobře se to hraje a je tam spousta jakoby obsahu. Umím si představit na těch mapách i živý content, jakoby živý eventy, které tam budou probíhat a tak dále. Jo, protože úplně to vybízí k tomu, jak ta mapa se bude v průběhu měnit a tak dále. Je to fakt moc pěkně udělaný. A na to, že se jedná o alfu, tak musím říct, že se mi to ohromně líbí. Jo, samozřejmě vy, co se na mě díváte kvůli Tarkovu, není to Tarkov. Jo, není to Tarkov, takže absolutně. Jestli hledáte alternativu, není to Tarkov, je to trošku něco jiného. Ale je to fakt velice příjemný na oddych, casual hraní a upřímně by se mi to líbilo hrát takhle i normálně, protože občas jakoby toho hardcore už mám trošku moc, takže musím říct, že za těch pár hodin, co jsem nahrál, není jich moc, jo, mám taky život, ale za těch pár hodin, co jsem nahrál, tak se mi to ohromně líbí. Musím říct, že jsem čekal jenom zase další nějaký vejbletek a tak dále, ale teďka tenhle ten rok, jak vychází jedna FPS shooter za druhou, looter shooter teda, tak jsem nadšený. Fakt jako snaží se dělat všechno pro to, aby nějakým stylem dokázali alespoň se přiblížit tomu Tarkovu. A musím říct, že některé ty studia, které na těch hrách makají, tak odvádějí fakt skvělou práci. I přesto, že někdy jde o nějakou kopírku, tak ale furt je to něco, co se hrozně dobře hraje. Dobře se podle mě na to i kouká, co se týče jakoby streamování. Takže za mě úplně ideál a super. A nezapomeňme taky zmínit to, že ještě budou přidávat kampaň do této hry. Ta teďka momentálně dostupná není, ale budete mít solo kampaň, kterou si můžete užít a zahrát. A teď důležitý je, co je důležitý? Že to je v podstatě kampaň, kdo jste viděl Černý jestřáb se střelen. Tak v podstatě tohle to by měla být ta kampaň. OK, od Ridleyho Scotta, teď nevím, jak jsem... Omlouvám se, jestli jsem to nějak zkomlil to jméno, myslím, že od Ridleyho Scotta. Tak vlastně Černý je se přestřelen, tak vlastně tam budou záběry a ty autentické nějaký zážitky přímo z toho filmu, nebo prostě, chápem se,
té kampani. Takže na tu kampaň jako takovou se celkem těším a tu si určitě rád zahraju, protože dynamičnost a tak dále bude určitě fajnová. Tohle to bylo z dnešního videa, všechno je to nějaký můj první dojem, pohled na tu hru jako takovou. Pokud vás něco zajímá, zeptejte se v komentářích, ale jak říkám, je to jako každá looter shooter jakoby hra, takže není jakoby nic moc, co bychom měli díl rozebírat. Pokud vás něco extra zajímá, skočte za mnou na stream, zeptejte se mě tam, jestli tohle tam funguje nebo nefunguje. Jo, musím jako fakt říct, je to dobře udělaný, líbí se mi to a není to vůbec špatná hra a myslím si, že tady to nebude jenom nějaká hra, která jenom tak přes nás přejde, ale minimálně tady na nějakou dobu s námi i zůstane. OK? Já vám děkuju za podporu, děkuju, že jste dokoukali video až sem a mějte se tím fanfárově. Čiego bello. Zdar.